Ahoj, já jsem Stink a vítám vás u dalšího videa. Nedávno jsme s Martinem Rotou dostali pozvánku zahrát si s prvoligovými fotbalistama FIFU. To se přece nedá odmítnout, jenže to mělo takový jeden problém. My jsme s Martinem nikdy FIFU nehráli. Takže si asi dovedete představit, jak to vypadalo. Každopádně děkuji panu Hušbauerovi a Bednářovi, že na nás byli celkem mírní, jinak by to mohlo skončit ještě větším fiaskem. A vy se na ten náš zápas právě teď můžete podívat. Jinak ještě taková informace, příští týden budou vtipy, bude speciál vtipů, do 14 dní budou perly ze světa. A teď ten sestřih. Koncentrujte palbu do Ronalda, tyjo. Štíty na maximum, zakra. Jak to, tyjo? To bylo nebezpečná. Kolik je ty jardů k tomu? Ježiši, víte o tom, že náš brankář má rakovinu a tomu tam jeho poslední týden života. Dobrý, dobře, 12letý dítě. Jak to chopem? To sorry. Vidíš, že to dostal ten správný. A kop. Pojď. A. To je naše jediná strategie, vždy naběhnout a slajdnout. Dobrý. Bylo fér.